to možná slyšet není, jo, ale už od rána nám tady řve nějaký týpek, nějaký moderátor, ty kráso, protože na náměstí evidentně je tady prostě nějaká asi akce, nevím, na konec roku. A tím pádem musím říct, že jsme se fakt jako krásně vyspali, že jo? No a to ten den teprve začíná. Vítejte u nového videjka, dneska tady máme poslední videjko v tomhletom roce. Jakože fakt se přiznám, že ten týden od Vánoc utek docela dost rychle. A vůbec jsem totálně třeba jako nechápal, jako jak to rychle uteklo. V dnešním videjku se podíváme na to, co se u nás v podstatě teďko událo vlastně za celý ten týden. Protože jak jste si mohli všimnout, tak od té chvíle, co jsem vydal poslední vánoční videjko, nebo teďko videjko vlastně na Vánoce, tak žádný videjko na tomto kanále nevyšlo a vlastně zároveň i vlastně dva dny po Vánocích jsem žádný videjka nevydával. No, hele, začneme nějak úplně totálně od začátku a jako uvidíte, co se všechno dělo, protože, no, bylo toho dost. Ale ještě samozřejmě na začátek předtím, než prostě se o to nějak instantně vrhneme, tak vám chci lidi samozřejmě popřát šťastný nový rok 2023, což už je o zejtřka. Vstupte do nového roku nějak dobře, jo, ne, abyste byli úplně totálně jako podnapělí, jako budu dneska já, protože dneska s Makinou máme samozřejmě v plánu dělat Silvestro livestreamy, jo. Co tak máme v plánu, tak nejdřív budeme streamovat ke mně, protože jsme chtěli nějaký ty Robloxové věci a takhle ještě samozřejmě vystreamovat a hned potom, cca od 9 budeme streamovat u Makiny, protože jsme si řekli, že by bylo celkem fajn zastreamovat i něco jiného a takhle budeme mít aspoň oba dva streamy. Samozřejmě se můžete ještě tak na ten stream samozřejmě mrknout, budeme za to moc rádi. Když tak máme, dám dolů do popisku videjka odkazy právě na ty akce, události samozřejmě. A pokud tam ještě nejsou, tak no, omlouvám se, asi ještě ty události jsme nezaložili, ale jo, dám vám je tam, kdybyste se na to potom chtěli třeba zpětně kouknout. Samozřejmě můžete hodit like samozřejmě na toto videjko, lidi, budu moc rád, když se vám toto videjko bude líbit, protože hele, je to poslední videjko tohohle roku, tak když tak mi tam aspoň můžete napsat do komentářů, jak se vám v poslední době líbily třeba vlogy nebo takhle. Hele, budu to moc rád, když tam něco napíšete. A taky nevím, jestli jsem na tom kanále mluvil o novém merči, že máme s Makinou v podstatě nový čepice, takový kulichy, takže když tak se mrkněte do popisku videjka, mrkněte se tam, je tam odkaz na náš merch, takže najdete tam nový čepice zimní, takže mrkněte na to. No nic lidi, kde bych samozřejmě začal asi nejdřív, tak to je samozřejmě tím, že jo, co o těch Vánocích, že jo. No 24. jsme teda si samozřejmě otevřeli dárečky, ale já už 24. jsem cítil, že mě nějak bolí v krku. No a co čert nechtěl, tak 25. ráno, tak já se probudím s horečkou. To je bez legrace, asi poprvé v životě, co jsem byl na Vánoce nemocnej. Ne, jako fakt, jako já jsem nikdy v životě na Vánoce nebyl nemocnej, jakože že bych byl fakt nemocnej. A 25. jsem celý ten den skoro proležel v posteli. Fakt to je poprvé v životě, co se mi něco takového stalo. Právě z té noci z 24. na 25. já jsem, kámo, se vůbec totálně nevyspal. Já jsem byl úplně totálně tuhej. V hlavě mi úplně totálně hučelo a já vůbec totálně nechápu, jako co to vlastně bylo za virózu. Tak či tak 25. jsem to nějak přežil a vlastně 26. jsem ráno se probudil úplně zase totálně v pohodě. Já jsem si prostě úplně říkal, kámo, hej, to už nedává normálně smysl, že má jeden den se probudí s horečkou a druhý den úplně totálně fit. Tak dalšího den jsme s Makinou se vydali na barák, protože jsme prostě chtěli něco do tom baráku udělat. A měli jsme to tak nějak jakoby naplánovaný, že právě budeme zase jakoby ten týden něco dělat na baráku. Pro ty z vás, co vůbec totálně nevíte, tak ano, s Makinou vlastníme už dům. Už jsme ho přejali, už jsme převzali klíče, jo, ale to, že jsme převzali klíče, tak to neznamená, že už můžeme se stěhovat nebo že tam můžeme bydlet. Ne, ještě ten barák musíme dostavět. Takže tenhle ten týden jsme měli i takový, jakoby v podstatě i pracovní, vlastně 3 dny jsme tam něco dělali. Vlastně bylo to vždycky obden, protože sorry, nebudu dělat každý den, ale ne, prostě chtěli jsme si vždycky nějak jako dáchnout mezi tím, co si budem. A právě v těch dnech, co byly mezi právě tím, že jsme šli právě třeba na tu stavbu, tak jsme jeden den vlastně byli doma, že jsme si jako nějak užívali domov konečně, že jsme byli jako v chillu, nic se nedělo. A hlavně jsme museli taky samozřejmě natáčet, jo, nějaký ještě videjka na ten týden. A druhý den jsme zase byli ještě na večeři s mýma rodičema, kde jsme jeli na večeři právě do Prahy, kde byla moje babička, táta, máma a ještě k tomu se ségrou jsme tam byli. Byli jsme v jedné restauraci, která se jmenuje Pizza West, pokud si to dobře pamatuju, a bylo to někde v Praze, nevím, kde přesně to bylo, ale
To vám jako neřeknu, když tak si to někde najdete. Já jsem si tam dal pizzu, Makina si tam dala, myslím si, že nějaký řízek s něčím, myslím, že s bramborama potom. Ale myslím si, že to bylo docela dobrý, byla ta pizza docela fajn, já jsem se tý pizzy docela bál podle hodnocení na netu, ale bylo to docela dobrý. Tak či tak, ale dneska už tady máme 31. a já vůbec totálně nechápu právě, jak tenhle ten celý týden úplně totálně rychle utek. Přijde mi zároveň, že tenhle ten týden jsem skoro vůbec totálně nestíhal dělat vůbec žádný videjka. Proto taky dneska bych chtěl samozřejmě ještě natočit nějaký videjka jako možná dopředu, abych zítra už kámo měl prostě chill, že bych zítra prostě si mohl hezky pospat, přece jenom zítra je 1. kámo, jako to prostě nepůjde. Ale jo, v podstatě tohle to byl celý náš jakoby týden, tenhle ten od Vánoc. A možná by vás i zajímalo to, co jsme třeba dostali s Makinou k Vánocům. Protože zrovna takovýhle tohoto videjko, právě co jsme jakoby s Makinou dostali k Vánocům, tak jsem chtěl zrovna vydávat ve středu, kdybych teda nebyl nemocný, že jo. Ale jelikož jsem úplně totálně byl tuhej, tak bohužel jsem žádný takovýhle videjko udělat nemohl. No. Tak jenom jako nějak informativně, abyste třeba věděli, abyste se třeba potom neptali v komentářích, tak co jsme cca jakoby plus minus dostali, tak byly spíš jako takový ty praktičtější věci, než že by to byly věci, že jo, tohoto jsem si mega přál a tohoto si jdu s tím prostě tady něco řešit. Ale jako jsme moc rádi za ty věci, co na jednu stranu všechno se bude hodit do nového domu, potom někdy do budoucna, protože jsme většinu věcí zabalili do obří tašky a řekli jsme si, jo, to potom použijem. Co si tak jako nejvíc asi pamatuju, tak jsme hlavně dostali nějaký povlečení, dostali jsme i nějaký deky, dostali jsme i nějaký zase jakoby věci jako právě do toho nového baráku, jako třeba například nějaký skleničky nebo nějaký nový hrnky, takže to se taky fakt krásně hodí. Já jsem třeba dostal takovýhle obří nářadí, kámo, jo, prostě to se úplně totálně nejvíc hodí. A já vím, Mildo, že to je od tebe, takže díky. Fakt dostali jsme toho jako mega hodně, ale já už si fakt jako nepamatuju, co všechno jsme dostali, protože my to máme v té jedné velké tašce a na té tašce jsou právě ty vlastně obří povlečení, a takže je to úplně totálně přikrytý, já nevím, co v tom všechno vlastně je. Jo, počkej, já už jsem si vzpomněl, co jsme vlastně hlavně taky dostali, jsme otevřeli úplně až na konci, no, říkali jsme si, co to je? No, tak my jsme tak trošku dostali normálně stroj na výrobu cukrový vaty. Kámo, to je ta nejlepší věc, co můžeš otevřít nakonec, ale tohleto, na to se potom podíváme někdy v dalším videjku. Bez legrace, já jsem si toho ten stroj vždycky přál, jo, prostě mít ho doma, jak si udělat si cukrovou vatu, kdykoliv budeš chtít. Takže určitě nebojte se, v nějakým videjku si vytvoříme svoji vlastní cukrovou vatu, kámo, to bude sranda největší. Naše holky samozřejmě dostali taky kopu dárku, jako mám na mysli naší Miu a Zoe, by the way, jenom chci říct. Oboje dvě dostali kupu pamlsku a všech možných věcí k jídlu a my jsme jim to všechno hezky krásně zabavili, protože přece nebudou všechno žrát hned 24. a oni by se o to úplně totálně rvali, takže prostě jo, chceme mít poklidné Vánoce, že jo. A tak to bylo asi jakoby všechno, jakoby co z toho dne, jakoby jsme nějak jako měli. Já vím, co tak jako jenom tak, že vlastně ještě ten den jsme si potom jenom lehli k televizi a jenom jsme prostě koukali na telku a ten den jsme pak už jenom šli spát a nic vlastně se nedělo. No a ráno jsem se právě probudil nemocnej. Takže asi jako takhle, no já jsem asi jakoby všechno jako v tuto chvíli jakoby řekl, co se vlastně všechno jako ten týden událo. Doufám, že se vám líbil takový můj menší story time na konec roku. No a příští středu já už doufám, že bude zase nějaký jako normální videjko, i když teda se přiznám, že teďko mám takovou jakoby vymletou hlavu s nápadama, že v podstatě jakoby jsem celkem docela dost zvědavý, co teďko od novýho roku budu jakoby natáčet. Protože jak teďko furt nedostal jako jenom myslím na stavbu baráku, tak jako nemám nějak moc teďko čas ani na vymýšlení nápadů na videa. Takže já to bude ještě docela zajímavý. Když tak lidi, jestli máte nějaký nápad do nového roku na nějaký videjko, tak když tak do popisku videjka mi můžete, nebo do popisku, do komentářů mi můžete napsat nějaký nápad. Ale já to nebudu zdržovat, doufám, že se vám toto videjko líbilo, pokud jo, dejte like, užijte se lidi dneska Silvestr krásně a zároveň zítra nový rok a snad do něj vkročíte pravou nohou, jo, jo, ať se vám nic nestane na tom Silvestru, jo. Uvidíme se příští rok a zatím, čus.